Masáž obličeje při aplikaci La Crème, mého skvělého balzámu bez vody. Je takovýhle hustoučký, je v něm včelí vosk, proto je takhle žlutý. Stačí ho malinko, dáte si ho na prsty, rozetřete mezi prsty a natlapkáte na obličej, na nějak jako vlhkou hydratovanou pleť, takže ideálně tonikum nebo květovou vodu pod to. A začnu na krku. Krk vždycky ze spoda nahoru v té přední části. Předsaďte čelist dopředu, koutky nahoru a hezky u toho už cvičím, masíruju proti druhý bradě, pak lifting tváří, celý tváře takhle, žádnou kůži si nehrnou, ale jdu silnějším tlakem, pak na čelo, do písmene V zase silnější tlak, potom brow lift. Od kořene nosu jeden prstík za druhým až do vlasů projedu, zvednu si horní víčka i obočí. Skvělý. Jeden prstík za druhým, silným tlakem až do vlasů. Líčka si hezky vydefinujete tak, že dvěma prstíkama kolem lícních kostí projedu pod očima a pod nima. Tomuhle říkám hook. Od nosu pod lícníma kostma krásně vydefinujete lícní kosti, pak se přesunete na čelistní linii a to samé až k uším překlopíte na háček, zase krásně kontury vydefinujete, pak vyměníte za palce a stáhnete dolů lymfou. Od brady, pod uši a jemným tlakem stáhnu dolů lymfou. Skvělý. 5 minut a je to. La Crème krásně komplementuje face masáž, protože to bude klouzat a vy nebudete mastná.